Tak, dobrý den dneska na YouTube, já jsem Petr Koutný a mám pro vás jednu skvělou radu, která by vás měla provázet ve vašich šachových partiích. Jedno pravidlo, na které byste neměli zapomínat a na které se opravdu hodně zapomíná. Nejlépe funguje v pozicích, kdy nevíte, co máte hrát, kdy se vám moc nechce přemýšlet, anebo kdy se vám chce až moc přemýšlet. Tohleto pravidlo platí v každé partii a uvidíte na tomhletom diagramu, že ho použil krásný Carlsen. Jestliže tohleto pravidlo funguje u Carlsena, tak může fungovat v našich partiích. Nechci vám ještě teďka říct, jaké je to pravidlo, jak se jmenuje a jak funguje, protože tady jsou tři diagramy. A když vám teďka řeknu to pravidlo, tak ty diagramy nebudou takovým lékem pro vaši šachovou výkonnost, jakou by mohly být, když si ty diagramy sami pokusíte vyřešit. Takže, než se podíváme na to, co hrát, jaký správný plán zvolit a jak najít možná správný plán, tak se podívejme na tyhle tři diagramy a pokuste se najít správný plán, správný tah, správné dva tahy, správné tři tahy černého. V téhleté pozici. Otázka zní, co byste hráli a to video si zastavte, zapřemýšlejte, zamakejte a možná budete překvapeni. V dalším diagramu opět natahuje černý, zastavíte si to, zapřemýšlejte a hlavně dejte do toho všechno, protože až uvidíte správné řešení, tak ne, abyste říkali, no jo, to bylo jednoduchý. Takže dejte do toho opravdu všechno, aby ta myšlenka u vás zůstala co nejdýl. Zastavit, zapřemýšlet. A třetí diagram, to je opravdu přímá ukázka na to, jak tohleto pravidlo funguje. Černý má Carlsen v rapidu a přehrál toho bílého jako žáka. Přitom ta pozice nevypadá úplně jasně. Takže zastavit, zapřemýšlet a ta otázka zní, co byste hráli a snažte se najít správný plán, správné tahy, správnou myšlenku takovýchto podobných pozic. A když už to máte, anebo ještě nemáte, tak se zkuste podívat, co mají ty pozice podobného. V čem, proč, jaký důvod je ten, že jsou v tomhletom videu? Co nás mají dneska naučit? Takže zastavte si to a zapřemýšlejte. A možná už teď právě nastal čas říct, o čem tohleto dnešní video bude. Je to takové opakování, spoustu lidí to zná. Já jsem si jistý, že to umíte, že to znáte. Ale právě, že na to lidi zapomínají, nepoužívají to ve vašich partiích. Sami sebe se zeptejte, kolikrát jste si tuhletu otázku, kterou vám teďka chci říct, řekli při vaší poslední partii. Kolikrát jste tenhle ten plán použili při vašich posledních pěti partiích? Jednou? Ani jednou? Možná. Ale pořád je to silný plán a důležité ke zlepšení je tohleto používat v každé partii. Nevadí, když partii prohrajete. Ale když si tohleto aspoň dvakrát v partii použijete a dvakrát si to řeknete, tak za pět partií tohleto pravidlo, tenhle ten zákon, tenhle ten plán bude u vás tak dokonale zapracován, že potom budete vyhrávat. Skoro každou, dejme tomu druhou partii, možná každou první, ale hlavní je, že ty šachy budou o hodně lepší. Je důležité to používat. Známe dneska miliardu pravidel, ale nepoužíváme je. Víme o nich, jsou někde schované, ale nepoužíváme je a to je škoda. Je důležité znát možná tři pravidla, ale ty používat v každé partii a tohleto pravidlo. Opravdu tohleto pravidlo musíme umět. Takže, když se podíváme na tenhle ten diagram,
Možná jste hráli H6, možná jste hráli A6, možná jste hráli věž C8, možná jste hráli G6, možná jste hráli jezdec C4, možná jste hráli B6, přitom všechno tohleto je špatně. Tohleto neřeší tuhletu pozici, takže jestli jsem se trefil do vašich tahů, tak to dejte ještě jednou. Stejně jako v této pozici jste mohli hrát F5, G5, jezdec F5, jezdec C4, střelec A5. Stejně to není dobře. I tohleto není dobře pochopená pozice. Plán, který vám chci dneska ukázat a který z vás určitě udělá lepšího hráče. Malinko to protahuju, aby to bylo trošku napínavý, ale ještě jednou se na to podívejte. Ještě jednou si opravdu ty diagramy projděte. Stojí to za to. Nebude to ztracený čas. Takže, správná odpověď. A bude to teďka strašně jednoduchý a strašně rychlý. V každé vaší partii je důležité si najít vaši nejhorší figurku a tu spravit. Vaše šachové postavení, šachová pozice je tak dobrá nebo tak slabá, jaká je vaše nejslabší figurka. A platí pravidlo z dob Taraše, že stojí-li vám jedna figurka špatně, stojí celé vaše postavení špatně. Takže v této pozici, a teďka bude jenom otázka, ještě ne správný plán, jaká je nejhorší černého figurka? Tady máte pár figurek, takže to není těžký. Označte momentálně nejhorší černého figurku. Platí možná stará poučka, kdy říkal Alechin, Sprinder am der Rande mach nur Schande. Něco v češtině ohledně moje hrovné němčiny, tu bych nekomentoval, ale něco v češtině v překladu kůň na kraji šachovnice je vždy pro smích. Tohleto je směšný kůň. Nejhorší figurka černého. V této pozici, když se podíváte na figurky a řeknete si, která figurka je nejhorší černého, tak opět, aby jsme si to zapamatovali, se podívejte na všechny figurky černého a najděte tu nejslabší figurku černého. Když půjdeme spolu, jezdec na G4 je za polovinou. Může obtěžovat. Střelec na F5 dělá pěknou vazbu, je tam OK. Věžka na D8, věžka na E8 jsou na volných sloupcích, dáma na E7 je parádně. Tento král je schovaný, ale co dělá tento střelec na tom D6? Podle všeho, střelec na D6 je ze všech figurek toho černého nejslabší figurka. Tak, a jdeme na třetí diagram. Opět, která je nejslabší figurka černého? Přesně takhle tak, tuhletu pozici řešil Karlsen. Takže, hrál na F7, je blízko volnému E, sloupci, paráda. Jezdec na D6, má nějaké políčka, které může kdykoliv skočit, super. Věžka na B5 je trošku divná věžka a určitě bych chtěla jít zpátky do hory. A tento plán je správný, na druhé straně není nejlepší. Ten Karlsen si říká, no tak, nestojí tam úplně nejlépe, ale trošku blokuje tohoto jezdce, takže má nějakou tu práci. Ale která figurka nic nehraje? Tak. V každém z těch tří diagramů je označena nejhorší figurka. A přesně takhle tak hrají silní hráči šachové partie. Když už neví, co mají hrát, najdou si svoji nejslabší figurku a tu si zlepší. Protože cílem vašeho tahu je si zlepšit pozici. Jestliže máte tah 20. a 21., tak vaším úkolem je v tahu 21 stát o trošku lépe než v tahu 20. Když se vaše pozice moc nezmění, tak jste svůj tah, šanci na svůj tah nevyužili.
Takže v těchto třích diagramech máte tři nejslabší figurky a ještě jednou a do třetice si najděte správné řešení. A teď to bude strašně lehký. A právě takto máte hrát vaše partie. Takže, když mám nejhorší figurku, tak si najdu tah jezdec C6. Prostě je to zlepšení figurky. Super, zahrál střelec F4. A otázka, co byste hráli dál v tomto diagramu? Takže zapřemýšlet a opět se podívat na tento diagram. Tento diagram je už skoro v závěru. Nejhorší figurka, střelec. Takže střelec B8, věž D1 a táhne černý. Co byste hráli v tomto diagramu? Skvělý. V tomto diagramu ten kádle se našel nejhorší figurku. Zahrál střelec D8 s vykřičníkem. Máte tady nové tři diagramy a zkuste najít v každém z tom diagramu opět nejlepší tah za černého. Zastavit, zapřemýšlet a neříkat, že to je nuda, protože tohleto jsou šachy. Takže opět správné řešení je najít si jednu z nejhorších figurek, které máme. Takže, která je z těchto figurek nejhorší? Já vím, že ta věžka ještě moc nehraje a ten střelec taky moc nehraje a ta věžka taky nehraje. Přitom ještě ten kůň na tom C6 taky nehraje. Nemůže, tam nechce, tam se mu taky nechce, tak ten kůň je taky trošku slabší. Takže v každém z těchto tří diagramů je důležité si najít nejhorší figurku a tou hrát. Platí pravidlo, které tady chci říct. Nejhorší figurka táhne vždy jako první figurka. Když nevím, kterou figurkou mám hrát, hrají vždy tou nejhorší. Takže nejhorší figurka v tomto diagramu je kůň a budu se snažit najít jeho tah. V tomto diagramu, jaká je nejhorší figurka černého? Zastavit a zapřemýšlet a nebude vůbec těžké najít nejhorší figurku černého, který je zase tento střelec. Výborně. A nejhorší figurka v tomto diagramu a přesně takto přemýšlel Carlsen je, jasně, zase tento střelec. Možná to vypadá divně, že jsme si ty figurky trošku zlepšili, ale oni jsou pořád nejslabší. Ono, často se nestává, že uděláte malé zlepšení a z toho nejslabšího bude ten nejlepší. Ten nejslabší potřebuje větší naši snahu, větší aktivitu. Dál to není obtížné a uvidíte, že ty diagramy budeme řešit spolu opravdu jako silní hráči. Takže, jestliže tady si najdu nejslabší figurku, tak si ho zlepším. Ten jezdec by mohl stát výborně na tom D6, protože potom tento střelec je zablokovaný a potom si dám pěkně dohody své figurky. Takže jezdec D8, jezdec E6. Výborně. A dál ten diagram nepokračuje, ale i tady, dejme tomu, že soupeř třeba zahraje G3. Nevím. Tak teďka bychom tenhle ten diagram řešili, jaké jsou naše nejhorší figurky. Můžeme začít tím, že vyženeme střelce. No, nemusíme, ale můžeme třeba zahrát střelec C5. To je naše nejhorší figurka, stále na F8, napadneme pěšce. Dejme tomu, že soupeř zdvojí. My zdvojíme. Možná si pochráníme tohoto pěšce. To vypadá asi nejlíp. Soupeř zdvojí. My vyženeme střelce. A třeba zahráme střelec. Napadne a D4. Ale pořád budeme hrát na tu naši nejhorší figurku. Takže v tomto diagramu samozřejmě nejhorší figurka je střelec, střelec A7. A teďka se podívejte, jak střelec stál špatně na D6 a jak výborně hraje na téhleté diagonále. To je prostě z nejhorší figurky se stala nejlepší figurka. A po D5 ten bílý prostě se rozsype jen na to, že jsme si zlepšili na svý nejhorší figurku. A
F2, ten černý v pohodě vyhrává. No, ale zábava tohoto videa ještě nekončí. Podíváme se trošku podrobněji na partii Carlsen a uvidíte, jak to ten Carlsen opravdu hraje. Takže natahuje černý, jaká je nejhorší figurka, střelec na D8. A otázka, ať už to trošku zrychlíme, kde by ten střelec chtěl stát? Zapřemýšlíme. A kdo zná francouzskou obranu, tak to pro něho nebude náročný. Na druhé straně, tím, že si spravíme střelce na D8, ještě nekončí naše práce, naše plány. Takže správně. Až tady bude stát střelec, tak bude opravdu silný střelec. A vidíte, ze špatného střelce na C7 může být za chviličku neuvěřitelný zabiják na H6. A když si to dáte zpátky, tak přesně takto zahraje Carlsen. Si říká, věžka, kůň, král stojí výborně, střelec se musí zlepšit, střelec D8, no a ten bílý to řeší podobně. Co si myslíte, že by ten bílý měl hrát? Co? Možná otočím. Tak to není teda. Tak to taky není. Tak to je. Když to otočím, tak ten bílý si řekne, jasně, ten černý asi chce hrát sem. No, protože ví, že to je jeho nejhorší figurka. Ale i takto má hrát bílý. Jaká je bílého asi nejhorší figurka? Zapřemýšlejte. A zkuste přesně, jak hrají silní hráči, se podívat na tuhletu partii. Nejhorší figurka bílého je a kam by asi měla jít. Takže správná odpověď. Ten bílý si říká, černý musí hrát jeden tah, druhý tah, třetí tah. No, bílý si říká, tento jezdec se nemůže hnout, protože by si na B2. Tento jezdec ještě brání nějaké tyto políčka na E4, C4. Věžka na E2 stojí, dobře? Takže která je nejhorší figurka toho bílého? Král. No a jestliže bílý potřebuje 3 tahy a možná někdy skočí na C1 a napadne na B2, tak ten bílý si řekne 1 tah, 2, 3 a prusem. Když bude ten král na C2, tak se osvobodí jezdec na B4 a hrozba střelce na H6 není tak silná. Protože pokaždé si pochráním poličko C1. No, ale jak na tohleto ten bílý přišel? Prostě si našel svoji nejhorší figurku. Takže to dál pokračuje. Král F1, stále nejhorší figurka černého je střelec. Střelec E7. Stále nejhorší figurka bílého je král. Nejhorší figurka černého je střelec. Nejhorší figurka bílého je král. Už výborně stojící figurka černého je střelec a už výborně stojící figurka bílého je král. Tomu se říká zlepšení. Tak, jste na tahu a jste černí. Co byste hráli? Zastavit a zapřemýšlet. A jestli tohleto video má mít svůj význam, tak dejte do toho opravdu hodně. A já věřím, že to máte. A správná odpověď a myšlenka tohoto videa je stejně stále stejná. Jaká je nejhorší figurka toho černého? Takže, a přesně takto se to řeší. Náš král je OK, protože bojuje o sloupec. Střelec, pozor, to už je silný střelec. Jezdec, vynikající, ale teďka je asi nejslabší ta věžka. Protože už ten jezdec může odskočit a tam nevidím žádný plán pro tu moji věžku. A přesně takto to hraje Carlsen. Najde si svoji nejslabší figurku a řekne si, no tak když už tam nic neděláš, tak pojď někam do hry. Pak se podívám, na které políčko z těchto políček tě dám. Ale minimálně mám plán na 2 tahy.
Hra s plánem je vždycky silná hra. Víš H5? C3? Stejně to řeší ten bílý. Nejhorší figurka bílýho. A když se řekne, pěška stojí dobře, král stojí dobře a tento kůň stále musí bojovat o ty políčka. Tak jaká figurka toho bílýho nehraje? No tento kůň. Tak taky trošku zlepší, že jo? Pořád stejný, ale je to pořád stejný proto, aby jsme si to zapamatovali a pořád to opakujeme proto, protože to musí jít hluboko do těla, hluboko do krve, hluboko do hlavy. A čím hlouběji to tam bude, tak to tam bude déle. Ale důležité je, abyste tuhletu myšlenku v každé partii používali a ne jednou. Abyste si vždycky říkali, když už nevíte, co máte hrát, jaká je vaše nejhorší figurka. Takže SSD3, samozřejmě černý věž A8 a bílý. Jaká je jeho špatná figurka? Jezdec. A najednou se podívejte, že ten jezdec z poníčka B4 stojí na C5. Zlepšuje se. Úkolem našich tahů je zlepšit si naši pozici, ne zhoršit si. A ještě jedna skvělá ruská škola, ruské pravidlo říká, táhnu pěšcem, až je to pro mě výhodné, a nebo až mám tak dobře postavené figurky, že už je neumím zlepšit. Až potom táhnu pěšcem. Takže tím chci říct, dříve než vytáhnete pěšcem, tak se podívejte, jestli vaše figurky nevolají o to, aby se zlepšily. Vaše šachová hra je tak silná, jaké máte silné figurky. A vaše výkonnost je tak velká nebo tak malá, jak umíte dobře hrát s vašima figurkama. A tohle to je téma tohoto videa. A, dobře. Ten černý ví, že ta figurka je za polovinou, tak ví, že ne. A teďka, co hraje černý? Co si myslíte, že ten černý teďka by měl hrát? Zastavit? Zapřemýšlet, protože to je váš čas, váš trénink. A opět, když už to máte, nejhorší figurka. Vidíte, že ten Carlsen to použije z 8 z 10 tahů. Je škoda, když vy to nepoužijete jednou z vašich 10 partií. To se musí používat v každé partii. A potom z vás vyroste opravdu silný hráč. Takže nejhorší figurka. A znova, dobrý král, dobrý kůň, dobrý střelec a ta věžka. A už záleží na vás, jestli tu věžku dáte na B8, C8, D8, E8, F8, G8, H8. Prostě Carlsen se rozhodl dát na C8. Bílý se myslím si, že zase podívá zpátky. Ne, ještě se vrátí, zabrání C5. Tak, možná už je čas hrát pěšci, anebo možná už je čas něco vyměnit. Střes D2. Král G2 a teďka. Přichází právě ta ruská škola, když už mám dobře postavené figurky. Protože mám. Ten král na E7. Když půjde někam sem a sem, tak se zhorší, protože já dovolím soupeři jít na E políčko. Když ten král bude stát na F8, tak to není žádný rozdíl. Dokonce se zhorší, může běž E6. Takže vidíte, že táhnout králem znamená si toho krále ne zlepšit, ale zhoršit. Výborně. Táhnout někam jezdcem. To je možný, ale soupeř musí počítat, na které to políčko já půjdu. Takže ho nechám v nejistotě. A táhnout věžkou znamená přijít o pěšce. A jestli budu věžce 7, věžce 8, v tom není žádný rozdíl. A právě teď přichází ruská škola a říká, já bych to chtěl říct rusky, ale neumím. Ale něco jako, když už nemáš co zlepšovat, táhni pěšcem. A proto Carlsen si řekne, tak teď už nemám co zlepšovat, zahraju G5. Vezmu. Soupeř se teda rozhodne, nebo si myslí, že ten veškerý boj bude někde na tomto křídle. A Carlsen si řekne, možná zlepším krále a možná půjdu na F6. A nebo si řeknu, všechny figurky stojí dobře a zablokuju slabinu. A tak si vylepším figurku.
ochráním figurku a dám G4. G4, aby tento pěšec se moc nehl. Někdy tady může být slabinka na poli F3. Že by tam třeba věžka mohla někdy si stoupnout. Dál ho prostě ten Carlsen utahal. Ale z dnešního pohledu, z tohoto videa, to jsem chtěl, aby jsme si zapamatovali. Ještě jednou, jak to ten Carlsen hrál? Máme špatnou figurku, zlepším si ji. Nepřemýšlím o ničem moc jiným. Máme špatnou figurku, zlepším si ji. Máme špatnou figurku, zlepším si ji. Máme špatnou figurku, zlepším si ji. A máme špatnou figurku, zlepším si ji. Máme špatnou figurku, zlepším si ji. Je tam kůň, vyženu ho a dám někam výšku. Tak. Když nemám co zlepšovat, tak se podívám, jestli nemám co vyměnit. A když nemám co zlepšovat, táhnu pěšcem. A dokážete zahrát 8-10 tahů jako Carlsen. Tohle to je základ dobrýho hráče. Opravdu. V každé vaší partii je důležité, abyste si několikrát podívali na své figurky. Abyste si je zlepšovali. A potom už vás něco napadne. Potom už vás napadne taktika, průlom, aktivita, útok, cokoliv. Ale tohleto je základ. Bez dobrých figurek z vás nebude nikdy dobrý hráč. A když se podíváte, v čem vás lepší hráči přehrávají, tak to je právě v tom, že vás přehrávají na lepší figurky. Dobré figurky, dobrý hráč. Tak jo. To dneska bylo všechno. Přeju vám překrásný den a někdy příště. Čau, čau, čau.